Jeho prokletím byla ta jeho stále tíživější samota a nedůtklivost vůči těm, kdo mu nerozuměli. A pokud jeho záměr, jak usmířit Řeky a barbary, skončil neúspěchem. Jakým vlastně neúspěchem? Jeho neúspěch dalece převyšuje úspěchy jiných hrdinů. Já jsem žil jsem dlouhý život, Kadme. Ale lidstvo bude vždy vzpomínat na ty, jenom na ty, kteří uskutečnili své velkolepé sny a plány. A největší ze všech hrdinů je ten, jemuž se teď říká Megas Alexandros. Největší Alexandr světa.